třetí hra, stačí teď jedna výhra a je to. A já jdu proti nějakému čerstvému, ten ještě nehrál. To ho musím vyučit, vypráším kožich. Modrej, konečně něco originálního, než furt jenom černý a takový obyčejný barvy. Tak, dvě many, to není moc. Kdyby byl aspoň tři. C, to blbě zmáčknu. Poison, ne, už to zase kazí. Tak hezkou měl. A já se tady rozmnožím. Poisony, to ne. No, tak si aspoň šupnu. Tady to, seberu mu tenhle poison. Sedm, osm. To není dobrý. Tak, takhle mu zničím skill. Má holou příšeru. A já mám poison 8. Nic. Tak hezký měl nástup. Originál přišel modrej. Něco novýho a takhle to zkazí tímhle poisonem. No. 11, což mě to zabíjí. Tak mu to musím zase oholit. Tak mu to oholím. A tady toho se potřebu zbavit, sakra. Co tam vyložím? Kopírák za 4. Asi jo. Kuře. Počítá s tím, že budu chcípat hodně příšery, jo. Budu chcípat akorát já. Stejně můžu ten štít vyložit klidně, protože... Měl nic. Ježiši Maria. Další tři poizny mi hodí. Tak. Tak to teda vidím bledě. Musel bych se výhlit. A to se nestane jen tak. No, jdu do hrobu. 40 životnosti. Vlastně, já se vás ale nebojím. Protože já udělám to, že si skopíruju. Tohle to pak hodím pandemonium. No samozřejmě ty se skvělama tam přežili. Pak na něj hodím jeho vlastní poison. No a pak už odvírám hrobku, odvírám rakev, lezu do ní. No, kopírování, teda lízání dalších karet už nevyužiju. Ještě si vyložím jeho manu. Použiju jeho zbraň, abych ho naštval. Ukradnu mu jeho zbraň, abych ho naštval ještě víc. A už zavírám rakev a jdu. Pohodlně se usadit. Jo. Palec dolů za poizny.